There are delays and delays. If you know the way, try a new one. Máme tady závěrečné ohlédnutí za letošním ročníkem Rally Dakar. Podívejme se na to, kterak se závodilo v Argentině, v Chile a v Bolívii. Viděli jsme celou řadu dramatických klání, viděli jsme dramatické zvraty. Maratonská etapa pro všechny kategorie přinesla zásadní zvraty, ale pěkně po pořádku. V kategorii motocyklu se očekával ostrý souboj. Bylo otázkou, zdali velezkušený Marcoma dokáže získat svůj 5. triumf. Proti stáli totiž mladí vlčáci v čele s Juanem Barretou Bortem. O slovo se přihlásil také třeba Sam Sunderland. Ten dokázal uspět v úvodní etapě, ale po 3 etapách s jeho ambicemi byl konec. Viděli jsme také velmi rychlé nováčky jako Mathiase Walknera. Ten si připsal také jedno etapové vítězství, ale do bivaku 9. dne se už nedostal. Místo toho jsme sledovali dalšího skvělého nováčka, Tobyho Price. Australan na KTMC při své dakarské premiéře získal stupně vítězů. Už po 3 etapách bylo jasné, že letošní ročník se ponese ve znamení souboje mezi Markem Comou a Juanem Barretou Bortem. Borta v etapě zastavil, aby Comu mohl následovat. Když Mark Coma měl problémy s pneumatikou, ztratil více než 10 minut a od té doby se začal odvíjet nový příběh tohoto souboje. Velmi rychlý byl také třeba Eldera Rodriguez, který získal etapové vítězství a stal se už 3. jezdcem na značce Honda, který získal etapové vítězství v tomto ročníku. Výborně se představil také Pablo Quintana, který na své domácí čilské půdě se posunul už do nejlepší 5. Tady byl Mark Coma s Barretou Bortem na duně pospolu. Každý dnes studuje roadbook velmi pečlivě. Je to něco, kde už se rozdíly netvoří, protože dříve bylo těžké získávat minuty, dnes už je těžké získávat sekundy. Na posádky čekalo 9000 kilometrů, ale mezi automobily úřadující šampion ujel jenom 3. Čidlo za pár euro zastavilo Daniho Romu. Hlasí nám to problémy s olejem a já se bojím, že bychom zničili motor. Dani Roma byl opravdu devastován a od té doby fungoval jako super rychlá asistence pro ostatní kolegy z týmu Mini. Problémy měli také další, jako třeba Carlos Sainz, který se musel se závodem znovu rozloučit skoro na den přesně po minulých problémech. Stefan Petr Hansl se hodlal vypravit do souboje s Toyotami a Mini, ale Peugeot stále ještě nemá poctivě natestováno a Petr Hansl nakonec byl rád alespoň za 11. příčku za celý závod. Yazid Al-Raihi se rychle dostal do popředí a zpovzdálí mohl dokonce ohrožovat Ginial de Villiers a Nassera Al-Attiju, kteří dlouhou dobu bojovali o přední pozice. Tohle už je pohled na týden číslo 2. Druhá polovina Dakaru začínala v Iquique. Automobily a kamiony se poprvé v historii měly podívat do Bolívie. Mark Coma věděl, že souboj mezi ním a Barretou Bortem bude velmi těsný. Nicméně bylo jasné, že své pomocí možná svého mladšího krajana jen tak nedostane. Na programu byly maratonské etapy, které měly definitivně rozhodnout. Teď plnohodnotné úseky se jeli až do posledního dne. Konec konců 13. etapa měla nabídnout 174 měřené kilometry. Tohle už je pohled na cestu do Bolívie, kde se konal už podruhé v historii dakarský speciál. Místní obyvatelé si nenechali ujít příležitost podívat se na tentokrát poprvé posádky automobilů a kamionů. Bylo otázkou, zdali Nasser Al-Attija bude útočit, anebo zdali zvolí konzervativní přístup. Vzhledem k tomu, že Katařan zahajoval
danou etapu neměl moc na výběr a jel, jako když do koní práskne. Nenápadným výkonem se dopředu posunul, nebo respektive dopředu se zase vrátil Křištof Holovčic. Polský závodník se díky tomu dostal už do nejlepší čtyřky a možná, že přemýšlel, že při zaváhání někoho z vedoucí trojice by z toho mohla být konečně dakarská bedna. Yazid Al-Rahi jel opravdu skvělým tempem. Letošní dakarský nováček získal etapové vítězství a získal také čas na De Villiese, od kterého dělili už jenom 13 minut. Výborně se prezentoval také Orlando Terranova, viděli jsme ho tam za volantem vozu Mini. Orly měl velmi pěkný vstup do závodu, ovšem hned z kraje. Poté měl problémy a ztratil dech a nemohl bojovat se svými konkurenty. Tohle byl pohled, kterak se do maratonské etapy vypravily kamiony. Pro kamiony začal několika set kilometrový maraton v dunách. Bylo otázkou, jak to zvládnou všechny nezávislé týmy proti armádě Kamazu. Eduard Nikolajev byl do té doby ve vedení, ovšem poté začal mít problémy. Do čela se tak dostal jeho týmový kolega Ayrat Mardějev. Časy Kamazu ale byly neuvěřitelně vyrovnané a Kamazy začaly suverénně vévodit výsledkové listině. Vítězem dne byl ale Aleš Loprajs, který si nadělal krásný dárek 35. narozeninám. Pravdou všem bylo to, že kvůli problémům v předcházejících etapách se dotáhnul jenom na čtvrtou příčku a nebylo možné dělat nic jiného než čekat na zaváhání modrých monster. Já se jmenuji Aleš Loprajs, závodím v kamionu na Dakaru a v naší kabině jsme 3 členové. Jako v autě tady máme navigátora, kterým je Ferran Marco ze Španělska a uprostřed bude sedět Jan van der Vaart, který je mechanikem. Je to velká hračka, máme velké zavěšení, máme velká kola, velké přední sklo, máme tady hodně hlasitý klakson. Můžete s tímhle kamionem dělat opravdu spoustu šíleností. A především v Jižní Americe to lidé milují. Mojí prací v kamionu je kontrolovat všechna nastavení motoru, tlak pneumatik. Tady můžu sledovat také teplotu motoru a celou řadu dalších věcí. Mám na starosti ovládání tempomatu, nebo lépe řečeno omezovač rychlosti. Vidím tady teplotu oleje, tlak. Tady kontroluji také turbo a můžu na dálku ovládat tlak v pneumatikách. Mojí úlohou je starat se o roadbook a zajistit, že pokaždé pojedeme správnou cestou. Ale i když jedeme v kamionu, je to skoro stejné jako jet v automobilu. Je to opravdu týmová práce a musí dojít na perfektní souhru 3 lidí, pokud si máme udržet rychlost. Někdy možná ani 3 lidi nestačí, ale takový je Dakar. Good morning from WKYFM. It's 7 a.m. and I'm afraid it's Monday, time for breakfast and to take a look at the traffic. The A40 and the city centre are at a standstill and things just aren't going to get any better. If you're running late, it's time to call the boss and beg for mercy because it's going to be a long day at the office. Weather-wise, we're in for a wet one again today. For those of you already listening to us at your desk, my advice is just stay indoors and try to make the best of another day at work. If you just tuned in, forget for a moment about your computer screen and the queue for the coffee machine. Here's a big hit to liven up and... If you know the way, try a new one. The new Seat Leon Experience 4 Drive. Seat, technology to enjoy. Ladies and gentlemen, please, once again, thank you.
Polovici se den po návštěvě automobilu mohli těšit také z přítomnosti motorkářů a kvadistů. Tohle byly problémy, které potkaly Juanu Baredu Borta. Ve vysoké rychlosti upadlo, zlomil řídítka a bylo jasné, že bude hodně ztrácet. Marco Ma odstartoval svůj vlastní závod. Na 160. kilometru dokázal svého rivala předjet a od té doby začal navyšovat svůj náskok. K cíli tak smazal zhruba 6 minut z manka, které na Baredu měl. Výborně se představil Paulo Gonçalves, který se dotáhl na Tobio Price a Eldera Rodrigueze. Sice porazil pouze o 14 sekund, ale porazil Marca Comu a trošku se mu přiblížil. Velkou otázkou byl závod na Ujunském Salaru. Největší solné pole na světě. Hostilo Dakar už po druhé, ale nejprve se tady proháněly posádky automobilů. Záběry byly opravdu dechberoucí. Startovalo se ve skupinách po 5. Výborně zabojoval Nasser Al-Attiyah, a to navzdory tomu, že dle svých slov trpěl na silnou nevolnost. Takhle Al-Attiyah předjížděl Petr Hanzla. Tohle pak byl pohled na souboj mezi ním a Ženilem de Villiersem. Dnes jsme dokončili na 3. místě, Ženil je stále za námi a to je náš cíl. Al-Attiyah byl spokojený, navzdory problémům také s pneumatikou dokázal za svými zády jeho Afričana udržet. A první Afričan, který dokázal vyhrát Dakar, už se psal rok 2009, se snažil získávat minuty na svého soupeře, kde to jenom šlo. Defekt během přejezdu Dun v následujícím úseku však pokazil jeho výkon. Ztratil cenné sekundy a bylo jasné, že teď musí čekat na smůlu svého soupeře. Na cestě do Iquiche se zrodilo etapové vítězství pro Yazida Al-Raihiho. První saúdsko-arabský vítězný den v historii Dakaru. A ztrácel na de Villierse už jenom 10 minut. Chtěl bych ještě jednu Dunu. Ne tak jednoduchou, jako byla ta poslední. Gratuluju, byla to dobrá práce, kamaráde. Osmá etapa pro motorkáře se nesla v duchu velkých diskusí. Začalo hodně pršet a teplota razantně klesla. Na startu byly jen 2 stupně Celsia.
Marcoma někteří z bolivijských a chilských závodníků nechtěli vůbec startovat. Nakonec ale pořadatel přislíbil, že bezpečnost bude zajištěna. A možná paradoxně právě Marcoma na tom vydělal, ačkoliv se mu do téhle dramatické etapy nechtělo. Ačkoliv se skupiny jezdců neustále sledovaly, jak jeli bok po boku, bylo strašně těžké udržet se vůbec v sedle, protože místy motorkáři podvědomě kopírovali trasu automobilů a začali padat. Problémy začala mít také technika, vysoce solný roztok začal dělat problémy elektronice. Checkpoint na 267 km tak byl místem, kde se motorky oblévaly vodou. Vyčistil si všechno? Pokud ne, tak to nebude pracovat. Vyměnil si pumpu? Jordi Villadoms, tradiční parťák, nosič vody Marca Comy, pomáhá svému krajanovi. Viděli jsme tam také Davida Castoa. Dramatické momenty, jako kdyby nebrali konce. Jak mám asi odstartovat? Jordi Villadoms nakonec motorku nakopl. Tady se pracovalo u Hondy. Potřebujeme nářadí, mám nějaké v váglu. Juan Bereda zkrátka neměl souzeno, ale to zbojovat o vítězství. Nakonec na stroji Jeremiase Izraele táhnul svou vlastní mašinu ven z checkpointu, zatímco Marcoma už byl na trati a začal navyšovat svůj náskok. Coma navíc navýšil náskok na Paula Gonçalvese, který se stal jeho novým soupeřem. Viděli jsme také souboje Juana Pedro Garcia a Štefana Svitka. Stefan odjel letos vynikající závod. Nakonec z něj vyšel vítězně ze souboje s Pedrerem. Viděli jsme také Pabla Quintaniu, který byl také jedním z příjemných překvapení letošního závodu. Nakonec bral 4. příčku. Marcoma na konci říkal, bylo to opravdu extrémní. Je pravdou, že to, jak pršelo, tak na Salaru byla špatná viditelnost a místy se držel snad metr vody. Bereda Bort a Jeremiase Izrael zůstali stát v bahně. Bylo otázku, zdali Dakar pro Beredu skončil. Nakonec to musíme přijmout, takovéhle věci se stávají a musíme přemýšlet o tom, proč se stávají. Je to komplikovaná záležitost, ale tak to zkrátka chodí. Možná, že příští Dakar budeme muset odjet ve vznášedlech. U Hondy doufali, že nějaký čas se stáhnou během poslední chilské etapy, kdy se pojede ve vysokých nadmořských výškách a v poušti Atacama. U Hondy pracovali perfektně týmově. Paulo Gonçalves byl odhodlán nést prapor Hondy na místo Beredy Borta a ještě potrápit Marca Comu. Marcoma trošku neočekávaně udělal navigační chybu, ztratil trošku času, ale jinak se stále pevně držel v sedle. První příčky. Poté, co získal etapové vítězství, Yazid Al-Raihi trošku ztratil. Během těžké navigační etapy se ztratil a jeho manko činilo najednou více než půl hodiny. Stále si však udržel 3. příčku v průběžném pořadí. Bylo však jasné, že o první místo definitivně budou bojovat jenom Al-Attiyah a De Villiers. Chilská etapa De Villiers se úplně zlomila. Nebyl to náš den, udělali jsme opravdu šílenou navigační chybu. To nás asi stálo celý závod. Teď musíme jenom doufat, konsolidovat naši pozici a uvidíme, zdali ještě máme nějakou šanci, ale myslím si, že za normálních okolností je závod ztracen. Žinil byl zničený.
už během prvních checkpointů na Al-Attiju najel 3 minuty, ale potom se ztratila. Manko na sebe nenechal dlouho čekat. Z toho důvodu Katařan najel na jeho Afričana 15 dalších minut. Vítěz roku 2011 byl odhodlán navázat na svůj triumf. Tentokrát za volantem Mini. Velmi konzistentní od třetí etapy byl Dani Roma, který získal první etapové vítězství právě na závěr čilského úseku. Duny letošního Dakaru byly velmi zrádné a nejednu posádku, nejednoho účastníka připravili o možnost pokračovat. Takhle dopadl kamion Andrese Germana. Je to zklamání. Dosud jsme jeli tak dobře. Takhle dopadla třeba Anna Arčin-Batar. 72 hodin na motorce v kuse. To je šílené, co? Mongolský závodník nakonec byl schopen pokračovat. Good morning from WKYFM. It's 7 a.m. and I'm afraid it's Monday, time for breakfast and to take a look at the traffic. The A40 and the city centre are at a standstill and things just aren't going to get any better. If you're running late, it's time to call the boss and beg for mercy because it's going to be a long day at the office. Weather-wise, we're in for a wet one again today. For those of you already listening to us at your desk, my advice is just stay indoors and try to make the best of another day at work. If you just tuned in, forget for a moment about your computer screen and the queue for the coffee machine. Here's a big hit to liven up and... If you know the way, try a new one. The new Seat Leon Experience 4 Drive. Seat, technology to enjoy. With Nigeria failing to qualify, the African throne is vacant. But there's no shortage of pretenders out to seize it. Witness the struggles, the fervour, and the strikes. The hallmarks of a new era. The rise of new kings of a continent. The Africa Cup of Nations, tomorrow with Ghana against Senegal and Algeria against South Africa, live on Eurosport. Tohle byla mapa 10. etapy, kdy se závodníci podívali do danborské výšky až 4200 metrů. Na cestě do Kaši Koma získal další 2 minuty na Paulo Gonçalvéše a v tuhle chvíli měl už 7,5 minuty k dobru. A o třetí příčku měl ještě bojovat Toby Price a Pablo Quintanilla. Viděli jsme pád Sergio Lafuenta. Po ošklivém pádu nebyl schopen pokračovat. A dosud také výborně jdoucí Ignacio Casali, jako kdyby přišel o nadpřirozenou sílu. Jakmile opustil svou domovinu, začal ztrácet a nakonec musel odstoupit. Novým a neohroženým lídrem se stal Rafał Sonik. Ten díky tomu získal první dakarský triumf. Na cestě zpátky do Argentíny měl problémy také Dani Roma. Katalánec možná příliš moc tlačil na pilu a šel přes střechu se svým vozem Mini.
Dakar má také své velké šílence, jedním z nich byl Jürgen van der Hochberg. Pokud chcete zažít nejvíce extrémní věc na Dakaru, tak jděte do kategorie malé moto. Proto musíte být opravdu hodně šílení. Nemá k dispozici žádnou asistenci. Pořadatelům na konci každého bivaku dá pedničku, kterou mu kamionem pořadatel převeze do další destinace. Jinak se musí spolehnout sám na sebe. Jede svůj 7. Dakar a rozhodl se být jezdcem a zároveň svým vlastním mechanikem. Není to jednoduché. Jste tady jenom vy a vaše motorka. Musíte si zajistit pneumatiky, musíte si zajistit olej, musíte si zajistit filtr, všechno měníte sám, nikdo to pro vás neudělá. Pokud vám někdo bude pomáhat, diskvalifikují vás. Teď dorazil kamion, což je dobré, protože bez něj nemůžu dělat vůbec nic. Tam mám svoji krabici, mám tam nářadí, které potřebuji, mám tam extra duše. Je to pro mě velmi důležitá věc. Pro bývalého jezdce MotoGP je to obrovská výzva. Naštěstí má v poli několik kamarádů, jako třeba na Neoromu. Tohle to jsou asi největší šílenci Dakaru, protože jedou na motorce a zároveň se o všechno starají sami. Je to dost náročné. Jdete na hranu svých limitů. Já jsem to ostatním vysvětloval tak, že je to jako kdybyste stoupali na Mount Everest a neměli kyslík a zároveň tam šli úplně sami. To je pro mě malé moto. Myslím si, že tohle je nejvíc extrémní věc, jakou můžete v životě podniknout. Na cestě do Kaši měli motorkáři stále ještě všechno ve svých rukách. Měno, že jeli maratonskou etapu. Motor Pavla Gonçalvéše byl během přejezdu hodně unavený. Nakonec se tedy tým rozhodl měnit motory. Gonçalves dostal motor od Juany Bardet Borta a také 15-minutovou penalizaci. Na závěr byly na programu takové, dalo by se říci, horské etapy. Cesta byla úzká, nebyla navigačně příliš složitá a také se tady nedalo moc předjíždět. Výborně zajel Ivan Jakeš, který našel v závěrečných dnech závodu neuvěřitelnou rychlost. Připsal se také 2 etapová vítězství a nakonec předskočil Leu Sanzovou a obsadil závěrečné 8. místo. Podtrhl tak skvělý výkon Slováků, Štefan Svitko 5. Marko Ma říká, já jsem strašně rád za to, jak to zatím jde, ale když vidím, kolik kilometrů mám ještě do cíle, zdá se to být jako věčnost. Juan Bardet Bort už podruhé vyměnil motor, dostal motor od Jeremiase Izraele, ale jinak se ukázal ve velmi dobrém světle. Barreda získal etapové vítězství a posléze se stal jediným jezdcem tohoto Dakaru, který dokázal získat vítězství v další etapě, i když otevíral cestu. Jak mezi automobily, Yazid Al-Raihi doufal, že bude moci bojovat dál, ale nakonec musel odstoupit. Dakar tady bude příští rok a všechny další potom a my budeme čekat na naši šanci. To je to, co k tomu v tuhle chvíli může říct. Nic víc. Al-Raihi musel zastavit na přejezdu na benzínce, kdy mu vypověděl službu motor. Třetí místo tak definitivně získal Křištof Holovčic. Výborně se prezentoval Portugalec Carlos Sousa se svým Mitsubishi. Tenhle dakarský veterán obsadil pěknou 8. příčku. Tady už máme Poláka. Polák byl velmi konzistentní, měl solidní výkony už od prvních etap, poté se propracoval zpátky do nejlepší 5 a nakonec obsadil poprvé v kariéře stupně vítězů. No a tohle pak už byla soustředěná jízda Nasra Al-Attí. Al-Attí asi to užíval, rozhodně se nebál i dál útočit a získal 5. etapové vítězství. Lépe se zadařilo jenom Carlosi Sainzovi v roce 2011. Jak mezi kamiony? Kamaz přišel sice, přišel. Dmitrij Sotnikov začal ztrácet a propadl se až za Aleša Loprajze, ale jinak Kamazy měli ve hře stále 3 vedoucí
speciály Ajrata Mardějeva, Edu Nikolajeva a Andreje Karginova. Bylo jasné, že nezávislé týmy nemohly Kamazům příliš konkurovat. Tohle pak byl pohled na etapu s pořadovým číslem 12. Bylo to velmi těžké, protože ačkoliv speciál měřil v úvozovkách jenom 300 km, s přejezdem etapa dávala skoro 1000 km. Bylo těžké pracovat s pneumatikami. Marko má těžil z toho, že Robben Farias zpomalil, aby mu případně pomohl. UKT moc dobře rozumí všem aspektům taktiky. Argentinec Emiliano Spataro získal vynikající úspěch, když se svým Renaultem obsadil 3. místo na tomto speciálu. Výborně zajel také Orlando Terranova. Argentinec už cítil přítomnost svého hlavního města a získal 4. etapové vítězství. Závěrečný speciál musel být kvůli šíleným podmínkám zkrácen. Déšť rozmočil zdejší cesty a tak nakonec po druhém checkpointu byl speciál neutralizován. 79 závodníků se vypravilo vstříc v závěrečném etapě. Vítězství už nikdo Markovi Komovi nesebral. Teď jsme tady, jsem za to strašně rád a jsem pyšný za to, co se nám povedlo. Získali jsme 5. vítězství, což je něco, na co nikdy nezapomenu. Já jsem nikdy ani nedokázal si představit předtím, že bych mohl takovýhle úspěch v životě získat. Výborně zajeli oba Slováci, už jsem říkal, Štefan Svitko na místě 5., Ivan Jakeš celkově 8. Škoda odstoupení Zdenka Gottwalda, ale jinak české barvy byly vidět zásluhou všech zbývajících závodníků. Ondra Klimčík na 20. místě, David Papiška 24., Milan Engel na místě 30. a Honza Veselý se vešel do 40. na 39. místě. Výborný výkon od všech českých i slovenských závodníků. Bobby Gordon měl znovu Dakar plný problémů, ale připsal si alespoň na závěr etapové vítězství 10. v jeho kariéře. Junior de Villiers tento prostě jenom odjel. Čekal, zdali Nasera Al-Attiju potkají nějaké problémy. To se nestalo a Katařan tak získal své druhé vítězství. Po úspěchu s Volkswagenem v roce 2011 tentokrát slaví s Mini. Já si pamatuju rok 2011, protože cíl byl právě tady. Já jsem byl strašně rád, když jsem se to dozvěděl, protože jsem věděl, že to bude něco speciálního. Říkal jsem, pokud bude cíl tady, tak to musím zajet stejně jako v roce 2011. Bylo to fantastické, vedli jsme od začátku a kontrolovali jsme celý průběh Dakaru. V skutku, Al-Attija vedl od druhé etapy a nebýt penalizace po té první, vedl by po celý letošní ročník. Klobouk dolů. No a co se týče kategorie kamionů, tak treble získali Kamazy v pořadí Ajrat Mardějev, Eda Nikolajev a Andrej Karginov. Nejlepším ze zbytku světa byl Aleš Loprajs, který se vměstnal mezi 4 tovární tatarské speciály a dokončil na 4. místě. Martin Kolomý pak obsadil skvělou 7. příčku a Tomáš Vrátný na letošní ročník bude vzpomínat s 14. příčkou. Škoda odstoupení Martina Macíka, český závodník však ukázal rychlost a i jemu budeme držet palce, aby se objevil na startu příštího ročníku. There's washing your car or washing your car. If you know the way, try a new one.